Videos Čundru. Uděláme si panoramatický snímek. Takže jsme na řece Oslavce. Tady děvčata šplhají do skal. Moc jim to nejde. Já jsem tady mojemu milýmu Deníčkovi sehnal do tomboli živé brýle. A to je všechno. Takže vykám řekvičku. Zdá se, že se nám trochu pokazilo počasí. No, ono to moc vidět není. Ale museli jsme teda na poslední chvíli udělat rychlostavění stanů. Tady. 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 No a tady štolby. Dělám. A tady dělají si přístřešek s Luckou. Krásný. No a v tom se jim bude krásně nocovat, až bude tady foukat vítr 120 km v hodině a bude pršet prakticky vodorovně se zemí. Tak se jim to bude krásně spát, že? Ano. Jo. Takže nahlásím se v další relaci. Jak se zdá, už je to tady, jo? Asi tady z těch věcí to začne padat a bude to zlý. Jo, teď se trošku rozfoukal. Větříček, potom co přestal foukat vítr ze štolbyho, tak se rozfoukal vítr z oblak. Takže ohlásím se v další. Jak jistě vidíte za mnou, nebe je azurové po celonočním pršení. Děláme si právě v 6.48 si děláme večerní polévku. Brady míchá univerzální žlící. Olívka. A pohoda. Tamhle v těch místech, jak není nic vidět, tak tam štol by viděl jelena ráno. 12krát. Tamhle byl. No zkrátka celkem 12krát a musel nám to všem celkem 12krát vyprávět. Tamhle byl jelen, jo, ráno, a 3krát a pak šel takhle dozadu. Jo, nebyl to náhodou asi ten Trump z té hospody včera. Takže ohlásím se v další relaci, jestli mi vyjde dostatek baterky. Zjistil jsem, že vypnutí a zapnutí iPhoneu stojí 4% baterie. Vydržte! Konec relace. Ne, fakt, vydržte! Vydržte! Takže tomuhle se říká tramské video. Právě jsme vyšlápli krpál jako prase a už máme před sebou jakože tady velký výškový rozdíl, tady nedostatek kyslíku. Projevuje se to kouřem a tůst. No a před námi už je jen takový malý krpálek. No. Skupina se rozdělila na dvě části. Na ty, co jsou abstinenti. Na ty, co jsou tlustý a ty, co jsou vzadu hubený. Jo. My jsme v zadní skupině. Dobrý. Tak ohlásíme se v další. Tomu vypadlo stranek. Z zadní části. Měl v botě. Dej mi nějakou bankovku. Já nemám nic. Já ti chci strčit za drenky. To si nech, za mě neberu. Ta stripterka se stydí. Ale já bych si dal. Chtěli 20 stupňů. Ale já bych si dal. Máme poptáka. Teď ti všechno uteklo, ale Ládě. Zelená. Ne, rum. Zelená. Zelená. Neuteklo mi nic. Lucko, tak jak se ti šlo do kopce? Pěkně se ti šlo do kopce. A nějaký pocity z toho? Žádný. A nejseš třeba plná dojmů? Ještě ne. Takže ozveme se v další relaci. Takže jedna z posledních relací zbývá mi opravdu málo procent baterie. Stoupáváme z kopce, klesáme dolů do kopce. Nyní jdu sám, protože když jdu s někým, tak všichni si myslí, co si oprdili a vyloženě mě nemají rádi, tvrdí něco o tom, že jsem alkoholik, což rozhodně není pravda. Doufám, že se ještě uvidíme u vlaku. Konec. Dívejme se, jak vypadá náš průměrný výstup. Vidíte se?
Vidíte se? Velmi příjemná rovinka, naprosto bez zadýchání, jak je slyšet, a prostě bez problémů, nuda, že jo. Až to by zas překonává převýšení, až se mu z toho kouří od úst. To je z nedostatku kyslíku. Takhle jsem vždycky zíval na výletech školních, než jsem se pozvracel v autobuse. Ono mi to ulevovalo. A Lucka nezíve. Jedna z posledních relací. S náma se na čundru baští Hermín, který brady vyloženě vyhrál v soutěži. Jaký brady? Se Zdenčou. A Štol by s tou výhrou nemá vůbec nic společného. Jinak máme svačinovou pauzu, tak se podívejte, jak všichni mají boule za ušima, Štolby taky už po několikáté. Ještě jednou se podívejte, Štolby má boule za ušima. A my tady baštíme, no. Tak, konec relace. Žuňa, kruček. Bulek a čolek. Ale Lucko, trochu to tady smrdí teda. No jo, bys čekal. Že by to byl ten čolek. My všichni čekáme na jídlo, jen Štolby. Kdo jiný? Už má dojede, no. Dám si ještě možná jeden. Dal si guláš a dá si ještě jeden. A my všichni tady čekáme. Hladově. Je pravda, že pijem pivo pro zvláštní značky. Když jsi říkal, je vlaky jde o půl druhý znám, ještě. Jo, ale no, co se dá dělat? Koukám, že jsem neudělal slušivý účest. Ale jinak jsme tady v takový hospodě, která se tady asi 30 let nezměnila. Je to tady velice příjemné. Jeli hranolkama za 22 korun a řízečkem za 50 jsme se neutrávili. A nyní čekáme na vlak, který není tenhle. A tenhle taky ne. Tak nám něco řekni, když tam tak chceš bejt. Dobrý den. A zamávej na rodinu. Mami. Já jsem v televizi. Mami. Tady máme i ostatní. Tak a mimo jiné tam máme Štolbyho. Tak. Dalo by se v podstatě říct, že tímto... náš čundr končí. Takže Lucko, zamávej na konec čundru, vidíš se? Editko, zamávej na konec čundru, vidíš se? Takže tímto... Ahoj, mami. Jo, a Štolby ještě jednou. A tímto náš čundr, Štolby ještě jednou. A tímto náš čundr, počkejte si, Štolby ještě jednou. Končí. Ahoj. Takže v obdobné sestavě, možná zas někdy, jestli já jsem je moc neotrávil po cestě. Ne. Neustálé posílání, počkejte. Do prdele díky mým velice úrodným a vtipným vtipům. Pěst na dobrno. Mě to neotrávilo. Mě otrávilo tohle. Takže přátelé, ahoj. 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 Konec tečka. Konec. No, projděte. Tak zdá se, že budeme muset opustit vlak. Takže ahoj. Ahoj. Ušiš. A mávejte, vidíte se? Vidíme se, máváme. Vidíte se, tak mávejte, mávejte. Máváme. Takže tím, jo, vy jste tady taky. Tak mávejte. Tím to zakončujeme náš čundr, mávejte. Mávejte, mávejte. Tečka konec. Tečka konec.